mluvit úplně upřímně, tak já si myslím, že to nemá smysl. Protože výsledek je jenom, že se to blbě drží. Malý to není, ale ta optika je stejná. Jo. Takže prostě nějaká víc výrazná úspora, kdybych jako uvažoval, no, respektive jako, že uvažuju. Já opravdu taky, a navíc si slychám ze všech stran. Prosím tě, ty jsi roztrhpitel, třeba ty moji posluchači, jo. On to je jako seremět tahat kufr s objektivama. Rozumím, já to jsou lidi, kteří mají výpavu, prostě marketerky a už opravdu... To už to je taky potahat a hlíčka, ale zase pak ten výstup musí udělat. To je jasný. Prostě to je nebe a dudy a vždycky to tak bude, jo. Ale jako takový záložní poťák, jako... No, ale záložní těličko do fotopotohu. No tak to jo, jako to je pravda. Pro lidi, co v podstatě jezdí a chtějí fotoškáři, chtějí v podstatě malý konečný stroj. To je pravda. Který není moc drahý nebo nápadný. Tohle bych řekl, že to je... Ano, pane Čepo, bylo dobrý ráno. Já jsem se jenom chtěl při dopoledne, já už taky jsem... Já jsem se chtěl jenom připomenout, Thank you.